Každé dítě má talent, ale otázkou je, jak ho u dítěte objevit a naplno využít. Víte, jak dětský mozek funguje, nebo jak by se měl procvičovat? Věděli jste, že každý z nás má malou opičku v hlavě? Pochopit dětské myšlení je alfou omegou každého rodiče. Důležité také je, jak je například ovlivňuje škola. Který učitel dělá pro vaše děti školu hrou? Víte, jak správně jako rodič přistupovat k výchově? Jste salámista, diktátor nebo parťák? Nejdůležitější je pro rodiče a jejich děti sebepoznání, které vede i k sebedůvěře, jež je tak potřebná k prožití úspěšného a šťastného života. Nová kniha Jana Belfajta a Kateřiny Novotné. Odemykání dětského potenciálu.